Tomáš Slovák na prvním tréninku v Hradci Králové. Tomáši, tak jaké to bylo? A tak podle dobe jsme byli na lade a vždy to bude to ještě chvilku trvat a keď to už půjde dobré, no. Ty už jsi tady měl možnost seznámit na začátku letní přípravy, pak si trénoval individuálně, ale znáš tady kluky v kabině, nebo se teprve ještě poznáváte? Tak s některými se poznám, s chlapcami Slovákmi z reprezentací a tak. A poznal jsem aj nějakých českých chlapců, takže s některými jsem se už poznal a s některými se ještě zoznámím. Tady v Hradci bude v obrané v činnosti konkurence. Přichází sem s tím, že budeš třeba i pomáhat na těch přesilovkách a tak dále, ale nebude jednoduchý se v uvozovkách v té sestavě udržet, nebo jak to vnímáš ty tohleto? Tak já si myslím, že pro každého to je dobré, když je len väčšia konkurencia a každý bude muset jít na doraz a nevím, uvidíme. Protože vždy počas té sezóny vždy se to mení, takže se uvidí. Teď se rozšířilo obranné pásmo. Co to pro vás, pro obránce, znamená? Tak určitě nám budou muset útočníci víc pomáhat. Takže tak asi. A nevím, jako presilovke v útočné zóně, při presilovke by to malo pomoct. Bude tam trošku větší priestor manévrovat s tím pukom, ale v obranné pásmo je to možná trošku horší. No. Tí superoví útočníci budú mať viac priestoru, takže bude veľmi dôležité, aby sme všetci piati hrali kompletne v defenzíve. Bude vstúpiť do toho teďka, do tej hry ešte víc přesilovka, pretože bude asi ťažký sebrať útočícímu týmu Kotouč. Tak uvidíme, no. Možno, že to tak aj bude. Predsa tí rozhodcovia už pár rokov už pískajú vlastne... Je strašně veľa presilovek počas zápasu, takže může být, že predsa ty mužstva, které budou mať to v obranom pásme dosť a už budou vyšťavení, tak budou vlastně siahať po faulu, takže sa uvidí. No. Ty jsi v úvozovkách takový velký cestovatel, prošel si řadu klubů, chceš už tady v Hradci se konečně nějakým způsobem zabydlet, třeba na 2-3 roky? Tak zmluvu mám na 2 roky a predsa... Člověk v dnešní době neví vůbec, co se může stát zajtra nebo týden, takže já prostě doufám, že moje výkony budou dobré a se uvidí, no, takže je to ťažko povedať tak dopredu.